Ciao. Ragazzi, si può vedere? Secondo me va a fare. Svenska riskiga tak. Ja se počítám, jak to teď. Vlastně počítám, já musím počítat. Možná horu na vynáš. Tak mi to pojď držet! Děkuju. Nesmí docházet k žádným vlámním ani jiným fyzickým útokům. Na nikoho, nenechte se vyprovokovat. Dolu to dej. Zmítal, kurva, já nepromluvím. Můž, já se bavím s tím, s tebou. Musíme dodržovat zákony. Bohužel, byly nějaké vypovědi lidí. Viděli jste to v médiích včera, že byly vyhrožováno jim. Já věřím, že to nebyl nikdo z nás, protože to se dá udělat velice jednoduše nějakým jiným způsobem. Poslat SMS-ku z jiného mobilu a potom vykládat, že mě někdo vyhrožoval. Nicméně, v každém případě, nenechte se vyprovokovat k ničemu. Kdyby na vás někdo najížděl, nenapadejte ho. Zavolejte policii, zůstaňte stát na místě, policie ať zjedná požárek, protože toto je použití zbraně proti vám. Vy v žádném případě neberte, jak se říká, spravedlnost do svých rukou. Takové jednání si třeba vyfoťte, použijeme to jako důkazní materiál, že na vás byl udělán útok motorovým vozidlem nebo dopravním prostředkem. Situace je vyhrocená, víme to všichni, nervy jsou na pochodu, nenechme se vyprovokovat. Zkusme pochopit i ty naše kolegy, kteří buď nemají teda odvahu jít s námi, anebo nesouhlasí s námi, jsou třeba spokojení, anebo, a to je ve většině případů si myslím, je problém v tom, že mají prostě životní náklady takové, že ve chvíli, kdyby tady s námi byli a nepracovali, tak by mohlo dojít k tomu, že by nebyli schopni dostat svých závazků. Zkuste je pochopit. Děkuju. Prosím vás, ještě jednu věc, co se týče toho naší procházky městem, budeme to dělat obdobným způsobem jako včera, to znamená, dodržujte pokyny policistů, pokud vás zastaví, zůstaňte stát, počkejte, až vám zase uvolní přechod pro chodce a tak dál. V žádném případě si nedá... Policajti jsou tí v těch žlutých vestách. Kolega říká, že policajti jsou tí v těch žlutých vestách. Pustíme to vozidlo.
159 na Lečník. Takže já myslím, že je všechno jasné. Vydáme se na naši procházku městem. Pojďme. Tak, pánové, já bych vás jenom chtěl poprosit, jestli je možné netočit. A děkujeme, že jste solidární s Lestičkama. Pondělí, ne? A tak já. Doufám, že bych se s váma bavil. A další jde naproti. No? Ale se to chci dát tam? Hurá! Ale tam budeme dostupit. Co mají dostupit jsou naši? Co nemají dostupit, tak jsou naši. Ale že myslím, že jsi chtěl budu platit. Můžeme říct, no. No jo, to je fajn. To tam řekne, to je dobrý nápad. Připomeň mi to. Kde? No. Fuck!
Hej. No, tak to se dostala do všichni, že zastaví, že se nevím dělat. To je jedno. Ostraváci a pokuste se vaši stavku rozšířit celou republikou. Vydržte.